Ahoj, já vás vítám u dnešního ke zdi. Dneska jsem si dovolil udělat takový krátký video, protože jsem natočil už 3 videa tak trochu do froty a tyhle 3 videa byly o syrském konfliktu, Kurdech, Turecku a dalších věcech do toho zapojených. Takže teďka jenom takový krátký video, který se týká něčeho, co jsem dneska viděl, a musím říct, že mě to trošičku rozčarovalo. Asi začnu tím, že to nějakým způsobem pustím, abyste to viděli. Sakryš, už to mám. Ne. A nic nevidím. Něco je špatně. No, už vím. Nic, tak... je to hudební video Báry Bosíkový a nějakýho, vůbec nevím koho. Naši umělci se rozhodli být zase angažovaní. Já osobně nemám nic proti angažovanosti umělců. Pokud je to smysluplná věc. A není to prostě... naprostá sračka. Tady jsem to stoupnul, protože tohle to docela smrdí paragrafem. Ten paragraf a ústavnost v tomhle případě dostávají strašlivě na prdel. Není to o tom, že by někdo byl bez chyby, nebo někdo byl naprosto bezvadný, ale tady se evidentně jedná o jakousi snahu dosáhnout něčeho na úkor právních ujednání v tomhle státě. Máme nějaký zákony, máme nějakou ústavu a myslím si, že pokud by to jenom trochu šlo, tak by to právně asi prošlo, kdyby bylo jak. Ale když vidím celou tuhletu anabázi, souhlasím sám se sebou, že se nejedná o milion chvilek pro demokracii, protože někdo, kdo volá
potom, že jaksi hlasy ve volbách nebo hlasy voličů jsou méně než jeho osobní názor, tak ten člověk nemá s demokracií nic společného. Demokracie je prostě o tom, že nějak se hlasovalo. Pokud chcete hlasovat častěji, já jsem pro, pojďme tu demokracii udělat daleko víc přímou. Pojďme hlasovat víc, častěji, o každý blbosti budeme hlasovat, já nemám s tím problém. Pro mě je to vždycky lepší, já jsem pro to, aby jsme hlasovali o věcech, které se nás týkají. Pojďme hlasovat o vystoupení z Evropské unie, vystoupení z NATO, pojďme hlasovat o čemkoliv z tohohle, já s tím nemám problém. Pro mě osobně je hlasování, který prostě probíhá takhle napřímo, vždycky jako super. No, já s tím nemám problém, prostě já k volbám chodím. Pro mě je to samozřejmost a je to pro mě něco důležitého, protože rozhoduju. Přestože jsem Babiše nevolil, respektuju fakt, že Babiš vyhrál volby. Můžeme si s tím něco dělat. Je chyba ostatních stran, že nejsou schopni se buď dohodnout jinak, anebo dohodnout Babišem. Kdy prostě dělají všechno pro to, aby mu umožnili hrát jeho hru. Pokud se jim to nelíbí, tak by to měli dělat jinak. To, že si tady stěžuje prostě parta lidí, která si osočuje právo, nebo uzurpuje si právo rozhodovat o tom, co jsme si měli myslet, tak je to naprosto špatně. Paní Basiková, podle mě v dnešní době už naprosto vyzobaná slunečnice, se chtěla ukázat angažovaně. A takhle se angažovat nemá. Pokud chce uměle se být angažovaný, měl by si najít způsob, který nepodrývá to, co tu máme. To, co je v té písničce dál, je naprostý masakr. Kdyby to bylo v jiném kontextu, kdyby to opuštěný přímo v té pohádce, tak si věřím tomu, že paní Basiková by nám vyprávěla o tom, že ta pohádka je komunistická propaganda. Zaklínat se demokracií a přitom se snažit změnit výsledek demokratických voleb, to je naprostý oxymoron. Myslím si, že v téhle zemi je to čím dál víc pičou ke zdi. Mějte se krásně.